Tak čau, no. Stačí, ne? To už tě špatně. Tak, já vás vítám v koší. Jdeme postoupat pomalinku. Na hranice. A letící kurze 030, doufám od 2100 na KVNH 1020, Oskar Kilo 8870. Oskar Kilo 8870, KVNH zastává 0102. Ale krásné dílec jsme si jeli.
Nedoufal. My jsme teď dělali novou překlížku. Tam se jenom pětka, deset, jo. Já vás pošlu na stránky. Jsou nádherně mraky, dívali jste se na to? Jo, je tady práva, jo, pojďte, jo. Doufám, že jsou to bici. Dívají se kamarádsky, buďte v klidu. Tady běží semky, jo. Ještě tady na to zelený. Na to takovou tu čepičku. Já mám kravinu. Kravinu? No. Čerstvý. Ale dej ty starší, ty nejsou tak nic. Dobrý, stačí. Tak zastavte. Stočíme to pak, jo? Já chci, tam jo? Tam je loď, stoj. Stoj. Hej, kluci, sledaj. Musíš půl držet. Ty jsi tady na půl, když držíš. Takže nevidím, že to. Neukazuj to. Si musím říct, jak tam dá víc hrozí. Tak. Stop. Dobrý. Ty stůj. Dobrý. Tam ty pravátky, vidíš, tam vrchlíku. Nějakou halu na to. Co dobrý? No tak jsme přistáli a lotici. Přiděl teda něco, baronko. To je jedno. No tak to ne, tak to ne, tak to si, tak si, chytíte si jenom pokud může pálit, tak živejme růzemě. A nechytáte ten lak? Ne, vy tady máte vlastně manžel, to je v pohodě, by náhodou to zasičilo a byla jste bez vlasů. Živejme růzemě, pardon, živejme růzemě, živejme růzemě.
Vedem větru, tak. Tak, tak hůl za dovolenou. To není standard.